Dobrý večer, teď přišel řečník, co tady slyšíte od plzeňských fanoušků, Šilc, Pavel Šilcek, dal se ubránit dneska, byl to klíčový hráč v tomto dnešním utkání. No, tak dal dvě branky, takže asi klíčový byl, jako... Já bych poprosil trošku na mikrofon, abych tady se něco povídal. Blíž? Takhle dobrý? Jo, okay, díky. Asi klíčový byl, tak dal dva góly. Myslím si, že úplně jako... Z toho, co jsme přežili, tak to bylo úplně jako z ničeho, takže... Ale byl ve správný moment na správném místě. Dal dva góly, je v laufu, v reprezentaci to potvrdil. Takže bylo to jako asi to bylo těžký, no. Jste to naznačil, že jste tam přežili velký šance Plzně, který teda Pavel Šulc připravoval před hrátkama. Co tam bylo špatně při tom brání, protože tam jste mohli dostat 1-3-4 góly z těch jasných šancí Plzně a mohli jasno zápasat. Tak my jsme se na Plzeň připravovali, že každého soupeře vlastně zatlačí, drží balón a v tom prvním poločase mě až překvapilo, jak jsme dokázali být na balónu. Akorát jsme moc situací nedohrávali a tím, jak jsme nedohrávali, tak oni hrozili hodně z breaků, mají tam rychlí hráče. Vidru, Adu a i vlastně Šulc je strašně rychlej a to jim podle mě strašně dneska vyhovovalo do otevřené obrany. A v prvním poločase to využili, když z nákopu, tak to využili. Ty dvě šance byly prakticky z toho stejného, že prostě navádí, prostrčí chytrost hráčů. Proto jsou tam, kde jsou. Byla právě ta první branka, když jsem před sávkou rozhodující k tomu utkání. No, jak by to zhodnotil, tak není to příjemný dostat 2 minuty do konce nebo 3 minuty do konce prvního poločasu, dostat gol na 1-0, ale pořád se v tom druhém poločase dá s tím něco dělat, ale dostali jsme strašně brzo na 2-0. Plzeň byla pak už uklidněná a oni se vlastně nikam nehnali, hráli to, co pak potřebovali a ta naše vlastně branka přišla až pozdě. Jestli vám to takhle stačí? Ještě pan Bartoš jsem viděl jeden dotaz. Jste to už trošku naťukl, mrzí vás o to víc než mě, že jste právě ty branky dostával jako takových lacinějších situací a ještě pod otázka, kdyby ten váš gól přišel něco dřív, tak jste cítili třeba na hřišti, že ještě byla větší šance tady uhrát výsledek. Tak to je otázka, jestli přišel pozdě. Teďka se to hodnotí, že jo, přišel pozdě, ale nikdo neví, jak by to vypadalo, že jo, kdyby jsme ho dali třeba 5 minut dřív, třeba by to vypadalo stejně. Pak už jsme tam, myslím, nic neměli, dva nebezpečný centry možná akorát. Ale myslím si, že se tady dneska dalo uhrát víc, než vlastně dát až v 91. minutě gol.